speciálním jubilejním představení Komici SRO! Mě pozíkáš, dosud nosím stejný jmén. Aha, Miloš Kornak, to jsem já. To je ono. Je, Rudolfov je město mé. Žij, co na to říkáš? Jste dorazili vždycky, jak Šulin ukazoval. 19.39. To je moje příprava na stand-up. Stačilo. Nefoťte tu ožilovi, vy jste akorát zase předvádí před foťákem. Já se předvádím? No, ty vole, ty si sebou nosíš baňky do obchodu, aby tě poznávali. To je rozumí. Milí, prosím tě, já možná prostě přestanu jezdit s váma, protože... Jednou! Já se na to vysvětlím. Ne, nehádejte se mi, já to rozseknu. Nechceš s náma jezdit, nejezdi, jdi do prdele. Lukášku, ty jsi stejně lepší. Jo, tohle. Vidíš to? Víš? Víte, někdo neslá na tu wifi-ru? Já jsem ruda, rátaj tě s tým. Většina z nás se narodila z lahve vína o sobotní noci. Což teda je takový jako na zamyšlení, ale já si teda myslím, že to tak úplně není pravda, jo. Protože si myslím, že většina z nás pochází z nějakého úplně jiného chlastu, jo. A právě si myslím, že ten alkohol, co pili ty naši rodiče, to prýdlo čučo. Dej mi pár rukovů a pevnohoříš. Prvná pevná mříš, ti zavistí, že jsem jen toho dožistí. Dej mi pár rukovů a zkouška zvuku po maminovi Stojane. Je to tam vzadu slyšet? To je zajímavé, jestli tam vzadu a to baba v šesté řádě odpoví, jako. Jsi normální, nebo co? Jsi zlišně, že? Tak zaspívám, ne? Takže nemáme to zpívat na kytaru. To jakože fakt nemám zpívat, jo? Jo, tak to chce, synku? Nemám zpívat? Vyčáte se? Teď, jak jsem na začátku avizoval, my někdy si děláme z pořadatelů takovou trošku legraci, jo? Třeba napíšeme na plakáče, přijedeme tři, přijedou dva. Jo, nebo napíšeme čtyři, přijede jich pět. No, minulý týden v Jablonci jsme napsali pět, nepřijel nikdo. No, velká legrace, jsme říkali, teď to tam tak začíná. No. Nechci takhle na to zvíří, i když svět je někdy svině zlá. Ryšo, ty cipe, nazdár! Ten největší kouzelník, největší mák v republice. Co v republice, pičo, v Evropě? Ty vole, co v Evropě? V celým Afghánistánu. Tak ještě pusu si mi mohl dát nějak. Káš, počkej. Příprava kouzla, ty. Ryšo, ty takhle umíš kouzlit prostě, jak
podobně. No, ale tak nechávám mizet lidi, ty. Zmizeli. Mohla bys nám prozradit, kolik vlastně stojí takový nástroj? Tohleto rezofonické ukulele stojí v úpravě, kterou mám já, něco málo přes 10 000. Jakože to hraje takhle na hlas. Pak tam budu mít velký břicho. Já se s tebe poseru. Proč? Tady ten pro vás, budeme potřebovat nůžky a já se pokusím přestřihnout ten pro vás přímo uprostřed. Je to třeba člověk, který v Plzni na vlastní ryba šlupal s Richardem Millerem. A myslím si, že nebudu daleko od pravdy říct, že v Košicích s Jaroslávikem. S Jaroslávikem točil vynikající domácí videa. Vědět? Jaký je rozdíl mezi Darou Rollins a Adrianou Skenarikovou? Je? Tak si číchejte těmto dvou prostěkom. Budu potřebovat jeden kus mobilu. Budete házet, jo? Ne, tak to nechci. Tak ne, ne. Díky. Mobil. Yeah.
Děkujeme moc.